Českrucí spolk je tady a vidíte dvě nové věci. První můj webcam, tamhle nahoře, to jsem kreslil, není můj obrovský webcam. Ale aspoň můžu vás ukázat, jak cítím s tím, to se opravdu nakreslil. Druhý věc, jsem zpátky, konečně. Je víkend, já jsem neměl moc čas na video, takže promiň, když nedá jsem moc video, takže půjdeme dát nový world a půjdeme si dát nový survival. Já nevím, půjdeme si dát asi hardcore nebo normal mapa, chunks as assume, ok. Doufám, že to je ale dobrý seed, já budu jako zkusím, no ne speedrun, ale budu startovat jako nový survival mapa, protože jsem dostal nový mobil, takže když chápete, já jsem neměl účet, takže promiň. Takže doufám, že dostaneme aspoň nějakou dobrý seed. A loading. Prosím, prosím, prosím. Je, yeah, zombici. Ok, opravdu, opravdu. Kámo, no aspoň máme dřevo. Takže můžeme najít normálně, kde chceme. Jiná jsem mobá hráč, jo, jako... Když vy mě nechcete jako točit na mobile, tohle zahrát, takže promiňte. Já nemůžu točit na počítače, že má počítačové problémy. Asi někdy budu boom. Tady je vesnice nebo ne? Doufám, že jo. My půjdeme na dobrý práce. Ejo, what the fuck? Co to mělo být? Takže mi půjdeme. Zelva! Takže jsme úplně hodně blízko na těch videí. Doufám, že najdeme dobrý věci. První, Tohle, ok. Uj boom. Kde je vesnice? Já nenajdu vesnice. Sakra. Ok, tohle je nejhorší seed, co jsem našel. Doufám, že můžeme najít nějakou dobrý struktuři. Potřebuji postel nejvíc a torče. Takže budete vidět, jak já budu zahrát vaše nebyl pro player. Kráva. Potřebuji jídlo aspoň. Jo, what the fuck, kde jsi? Dobrý den. Asi beru tohle. Já nevím. Ejo, what the fuck? Kámo, oni jsou rychlí. Kde je ten druhý? Schová někam jinam. Pořád celý den. Dobrý den. Nice, mám jídlo. Kde to sakra chodím? Já si půjdu sem nebo tam. Já nevím.
Tak a já mám moc hanga. Tam je. Konečně. Já jsem to ztratil, asi jsem slepej. Doufám, že ne. Takže tady jsme našli. Našli se. Uj. Potřebuji co nejrychlejší. Je tady crafting table. Počkej, velký dům. Velký dům má dobrý věci. Jej, velký dům, ten je dobrý. Oh my fuck. Blacksmith, saka, já přibuji to. Prosím, doufám, že tady je něco dobrýho. Jo, ano, my potřebujeme filmace. What for, diamanty? Tak rychlý? Wow, to je ale dobrý seed. Nebo to je normální, já nevím. Aspoň máme něco. Chest plate. Tohle beru. Nice, my máme diamanty. Co tady něco? Nikdy. Dá se blacksmith, co tady? Dobrý den, pane. Co prodáváte? Saka. Je. Potato? Ty chceš potato? Já nevím. Tak jo, první bereme postel. Kde se postel? Pane, já potřebuji iron od vás. Dobrý den, doufám, že mě chápete. Jasko. Lol. Au, what the fuck? To byl špatný práce ode mě. Doufám, že jste to neviděli. Takže já jsem umřel. Asi půjdu si na nový, normální seed. OK. Coordinate. A dobře. OK. Bum. Kde jsme? Jsme na stromě. Uj. Kde to sakra jsme? Kde já nevím proč. Kde to sakra jsme? La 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 la. Nic nevidím zajímavého. Uj. Dřevo. Seriál. No, seriál nevím. Ale když vám líbí tohle video, když dáváte další objevání, znamená, že udělám další videí. Když dáváte více video, tak znamená, že jsem veselý. A když nedáte, tak nebudu posílat video, protože budu být smutný. Můj život je smutný. OK, takže půjdeme si na zvíře. Promiň, já potřebuji používat ten knížku, protože já nemůžu kraftovat tak rychle.
Pro play skill. Stony. Hotovo. To je všechno, co potřebuju. Určitě. Ne, tebe ne, nebudu tebe zabít. Nic mě nedáš. Ui, bum, bam, bam. Já si půjdu sem, že vesnice bude pořád v... Dva. Dobrý den. Proč jenom jeden, kámo? Bim, bum, bam, bam. Já si půjdu tady nahoře. Nice, jsem na level 2. Co to je za strom? Kráva šota. Já jsem skoro umřel. Ok, já nejsem připravený. Sakra. Jo. Ok, já potřebuji jenom Elon. Lepší den na světě. Já jsem naše Elon. Já jsem hodně dobrý. Hotovo, teďka potřebuji full nace. Tady to máme. Tohle bereme. Tohle nepotřebujeme. Je, dá si to. Šetříme pláče. Doufám, že nespadnu. Někdy Kavy může být strašidelný. Já si půjdu si vyrábět shield. Shield. Nice, nice. Já mám boots. Rychle, rychlo, rychlosti. Helma. Jsem dobrý. Vybrám krása. Kdy můj genius je úplně krása. Iron, já potřebuji další Iron. Já to beru jako můj práce. Já potřebuji další světlo, protože jsem slepej v noci. Tak nic, já beru tohle.
jsem se, já tady nevím. Jsem dávno slepej. Nebo ne. No to je asi všechno tady video. Díky vás moc za sledování. Doufám, že můžeme pokračovat na lepší práce. Takže, tak čau. Doufám, že vás to líbí. Vidíte můj skin, je to nový, je to krása. Tada. Takže, nezapomeňte si dát odběr, like a share. A hezký víkend, tak čau.